Dobrý den, milí diváci, vítá vás Mike ze CGS a je to se mnou pochopitelně i Radek. Azar. Zdravíčko, no a jsme u dalšího livestreamu ze hry Fall of the Samurai, ale jako obvykle, než se do toho všeho pustíme, tak tady nejdřív pustím nějakou ještě hudbu na začátek a budeme pokračovat tam, kde jsme myslím naposledy skončili, a to byly nějaký soundtracky z Army 2, takže budeme pokračovat v playlistu. Takže teďka si dáme Valentine, na začátku nám hrál soundtrack Heroes Legacy, myslím, že to byl z Warhammeru 40k Space Marines hry. Tak, no a teda teďka si ještě tady ale nicméně řekneme nějaké newsky na kanále, jak já jsem se měl na dovolené, jak jsem se měl na airsoftové akci Casus Belli, které jsem se nakonec dokonce zúčastnil. No a Radek vám určitě poví také něco z jeho pokroků ohledně nějaké tvorby z VRka. Takže to tady ano. Teďka v úvodu budeme probírat a pochopitelně vy můžete psát ještě případně nějaké své otázky, komentáře a my na to budeme reagovat, no a potom se nějak od těch 7:30 pustíme do hraní. Děkujeme za follow. Tak, jinak koukám. Já trošku možná stáhnu podkladovou hudbu. Tak, zdravíme všechny diváky, kteří už dorazili na začátek streamu. Jedna věc, Radku, možná ti rovnou dám slovo k tomu tvému VR, protože nevím, jestli nebudeš potichu nebo nahlas, mám takový dojem, že možná tě budu muset trošičku nastavit oproti sobě, aby jsme tak nějak byli na stejno. Takže Radku, spust, jak pokračuje ve objevování VRka? No, je to super. zkoušel jsem si několik her, v jedné jsem strávil docela dost už času i zjistil jsem, že je to docela solidní workout, jako aspoň podle Apple. Ale narazil jsem taky na několik problémů s OBSkem, respektive že to není úplně taky, jaký bych chtěl. Takže musím ještě vymyslet, jak to zprovoznit do stavu, v jakém bych byl spokojený pro streamování především. Jinak tuhle sobotu jsem chtěl streamovat právě, ale nestreamoval jsem právě kvůli tomuhle problému, na který jsem narazil. Takže to musím ještě vyzkoumat nějaký fora, projíst, použít Google a takovéhle věci. Ale jo, Vive tady je v prostoru. Mám ten nejmenší prostor, jaký jde nastavit pro to. Ale i tak je to dobrý, no. Zkoušel jsem i To The Top hru, parkour takovou, skáčeš po baracích, lítáš vzduchem hodně, dvakrát jsem skoro spadnul, doslova. To bylo docela vtipný. Ale jo, je s tím hodně zábavy, no. Jasně. Dobrý, tak já se tady ještě jednou pokusím seštelovat i s kompresorem, tak aby to tak nějak jako fungovalo optimálně. Takže tady ti zase vrátím, jak to bylo, a tady tě naopak stlumím s kompresorem a myslím, že to bude OK. Tak a Radku, teda na jaké problémy jsi narazil? To by někoho mohlo zajímat, pokud by taky chtěli třeba točit nějaký videa, zážitky z VRka. No, primární problém je to, že ono nejde nahrávat to, co je vidět v té helmě, pořád. Jdu nahrávat aplikace, které se v tom spustí, ale tam máš ještě takový jakoby VR home. Máš tam jakoby prostor, ve kterém existuje, že jo, když nemáš puštěnou žádnou aplikaci, a ten mi nešlo nahrávat nějak. V OBSku jsem zkoušel všechny možný prostě ty sourcey a ani jeden prostě nefungoval na to, co bych chtěl. Ne, prostě nefungoval, nebylo tam vidět, co je v té helmě. Takže to musím nějak vymyslet, protože že jo, když budu ve hře, v nějaký aplikaci, tak lidi uvidí prostě to, co tam mám. Právě jsem dostal Music Racer od Dark Juryho. Mhm. A podporuje VR, je také na Android, to je super. ale jsem ve hře a něco tam dělám a teď potřebuju do menu nebo změnit hru, tak zmačnu to VR menu a ono vyskočí, ale to už nebude vidět. Jo, v tom streamu. Jasně, že to je jakoby jiná úroveň toho. Ano. Jo. Je to jako Steam Overlay, ale je to přímo v tom VR, takže tam to právě není vidět, no a to potřebuji vyzjistit, jak to zajistím, takhle. Jasně. No dobře, tak jo, no, tak a kdy bude nějaké to tvoje video, které už si sliboval na minulém livestreamu, než jsem odjel na dovolenou? No, nějaké pokroky? Pokroky zatím nejsou žádné, furt je v telefonu, hele. Já jsem se spíš snažil jako dostat se do stavu, kde bych mohl streamovat s tím VR.
než začít pracovat na tom videu, no. Mně to přišlo hodnější teda. Ale... OK, ale hele, mě by obecně zajímalo, že jo, tak tam v tom VRku to máš rozdělený pro pravý a levý oko, že jo, aby to dělalo ten pocit 3Dčka. No. A jak to potom vypadá v tom streamu, když jako lidi nemají 3D monitor? Když jakoby bereš ten source toho videa do Vive nebo do Oculus nebo do jakýhokoliv headsetu, tak vždycky bere prostě jedno z těch očí v podstatě. Jasně, máš prostě jedno Full HD video jako levý oko, takže vlastně nevidíš všechno, co se děje vpravo, co vidí ten člověk v té helmě, ale vidíš toho dost, no. Mhm. Tak, já ještě mezi tím koukám do chatu, Darkury tady mezi tím poslal své pokroky na své módu. Takže, pěkné ano, můj dubbing, ježišmarja. Si za to vzpomenu, jak jsem to vymýšlel, co tam říkat. Potom se slyšet v té hře, to je strašný, nemá, když někdo označí dotkou, slyšíš tvůj hlas, tyjo. To je takový next level, tyjo. Ne. Tak, jak jde život? No tak nějak normálně, tyjo, podovolený. O tom budu za chvilku mluvit ovšem. Nicméně, Radku, zapl jsem ti svoji webkameru, abys mě viděl v reálném čase, aby jsme se neskákali do řeči a podobně. Ježiš, ano, jsem to já. Využil své druhé kamery, nekrešlo mi to počítač. Zjistil jsem, že když k počítači připojíte tři různé, já mám teda různé, Logitech kamery, tak krešnou drivery, prostě PSOD to udělá. Jak na desítkách, tak sedmičkách. Úžasný. Ale dvě kamery ještě to dává. Zajímavý. Nicméně, teda k našim hlasitostem, já si myslím, že teďka s Radkem jsme tak nějak vyvážený, že to už jsem setupnul. Já jsem si tady totiž ještě od minulá pohrál s pár nastavením a jsem se to zase snažil vylepšit, protože jak jsem právě byl na dovolené na slunných Kanárských ostrovech, přesněji na Fuerteventuře, tak jsem se i studoval po večerech, že jo, když už nebylo co moc dělat, kromě chlastání, což jsem taky dělal, ano, ale když jsem zrovna nechlastal, tak jsem projížděl samozřejmě internet, někdy jsem odpovídal nějaký komentáře. Zkoušel jsem taky, co dokáže můj novej noťas, jsem tady za chviličku ještě v rychlosti, opravdu v rychlosti ukážu, protože mě velmi překvapil, mohu všem vřele doporučit ke koupi pro ty účely, pro které já jsem si ho pořídil a šli na něm totiž hrát i hry, takže maximální spokojenost s ním. Budu na ní dělat recenzi jako na spoustu těch dalších produktů a to už jsem zase říkal i na minulém streamu, jen to v rychlosti zopakuju. No a právě dočetl jsem se něco nového během toho na internetu i k nastavení tady těch různých filtrů a podobně, jak to dělat ještě trošičku víc profesionálně a tak, takže jsem to trošku asi rozladil, ale Radek přišel a teprve 15 minut před začátkem streamu, takže jsme neměli čas to tady setupnout před streamem. Tak jinak, když už jsme u toho, já bych vám to mohl ukázat. Pojď Saur, dneska je to se mnou i Bedřich, haha, je tam. Není vidět. Je, teď bude. No, na mý kameře není vidět. Jo, na tvý kameře není, no. Tak. Tak tu jsem nenastavoval i pro kocoura, hele, jako. A tady kocour. Pojď, Beďo, zvedni hlavu. Spí. Kašle na nás, je to kočka, klasika. Tak, no takže, až přijde James, nebo kdo to vždycky píše, že samozřejmě je nás zdraví a také Bedřicha vládce všeho míra, tak je tady dneska se mnou. Možná se tady za chvilku očne procházet, hele, se zrovna otočil. Já přepnu kameru a on se až ne... To je hajzl, jo? Jako fakt by věděl, že teďka zna nezabírám, jo? Už se otočil na druhou stranu, jako, víte to, hrozný. No, tak, takže Radku, ještě něco, co bys si chtěl říct, nebo všetko? Vše. Tak, čím já bych začal, takže dovolená. Dovolená na Kanárských ostrovech byla super, dělal jsem odtamtud dva livestreamy, ze kterých jsem dneska editoval ten první záznam, zítra budu editovat druhý záznam, když už jsem u těch videí ještě budu editovat rozhodně to, co jsem natočil na té airsoftové akci Casus Belli, k tomu se dostanu za chvilku, budu dělat záznam tady z dnešního streamu, tenhle ten týden bych rád ještě udělal ten stream na mašinky, ten bude ve středu, abych ukázal, co jsem v té hře ještě neukázal, to znamená tu poslední třetí éru, za chvilku už bude vycházet čtvrtá, tak je to do té doby stihnu udělat. No a jo, také chci, ještě doufám, že to stihnu v tomhle týdnu udělat, je ten Tech Talk streamovaný. O grafických kartách, od Nvidia nových, teďka už všechno se prakticky o tom ví, takže to nějak shrnu, je to super. Budu mluvit o nových Intel procesorech, které přijdou, o tom, jak je teďka na tom výkonnostně AMDčko, co se týká procesorů proti Intelu, pro koho jsou které vhodnější a tak, takže aby lidi věděli, na čem to mají stavit a tak dále, takže to v tom Tech Talku budu rozebírat. Když budu mít čas, tak se tam na chvilku podívám i na počítačové zdroje problematiku. Nicméně se obávám, že jen ty grafické karty a procesory zaberou tolik času, že na to se nedostane, takže to budu řešit dalším Tech Talku.
buď streamovaném, nebo zase klasicky dělaným jako video. Ale to bych chtěl udělat. Ten Tech Talk by byl pravděpodobně pátek nebo sobota. Spíš to vidím na tu sobotu, jo? Takže jen tak jako dopředu říkám. Samozřejmě to asi bude oznámený, jak už tomu tak bývá tady na Twitchi, na našem Facebooku. A když budu mít čas, tak udělám i pozvánku na YouTube a na naší Steam skupinu. Tak, to je k tomu. No, takže dovolená na Kanárských ostrovech byla super. Na těch streamech jsem říkal všechno podstatný, že třeba na tom ostrově Fuerteventura, ne, Fuerteventura, nevím, jak tam někdy řeknu a nevím proč, tak tam je to dobré místo nejenom pro rekreaci, nejenom pro dovolenou, ale docela i pro práci. O tom, Radku, se s tobou ještě pobavím. Já bych možná potom chtěl udělat, až vyjdou ty dva záznamy, ještě nějaký jakoby vysloveně livestream, kde bych pohovořil o té svojí dovolené, ještě další věci, které jsem se dozvěděl mezi tím, protože po té, co jsem dělal ten druhý stream, tak jsem tam ještě několik dalších dnů byl a jel jsem na ten celodenní zájezd po tom ostrově a tak. No a co se týká právě pracovních možností tam a výdělku, tak to je hodně zajímavý. A já opravdu začínám uvažovat, že jakmile dokončím tady v České republice vysokou školu, tak tam možná začnu jezdit normálně pracovat, protože je to fakt super tam. Takže možná na to ještě udělám samostatný stream nebo videovlog, prostě něco. A Radku, s tebou se o tom taky pobavím, protože fakt jako... je to tam úžasný. Klima, úžasný lidi, pohodička, klídeček a člověk si tam vydělá solidní peníze. Ať už tam jezdí jako brigádník, nebo prostě na nějaký sezónní práce. Tak. Dobrý, jinak já vidím, že píšete nějaký další komentáře, nicméně dovolte mi ještě tady pokročit v tom, co bych chtěl říct, a nic neopomenu, potom na to budeme reagovat a potom hned samozřejmě jdeme na Shoguna, jak už tomu tak bývá. Jinak tady ten začátek bych možná zase koncipoval jako nějaký mini geek talk, možná to zase vydám jako tímhle způsobem, protože teďka s Radkem nemáme čas dělat geek talky, protože jsou, jak zaznělo, dost jiných projektů, co dělat, takže možná to se vydám jako na části, že tohle bude úvodní část a potom bude ta druhá vysloveně herní v záznamu. No, uvidíme. Tak, takže dovolená super, když už jsem teda u té dovolené, já jsem si těsně před ní pořídil tady tenhle ten notebooček od Lenova ThinkPad, nevím, jak to bude vidět, no nějak to vidět bude, je trošičku, jak vidíte, už zaprášený, ale tenhle ten noťásek mě fakt překvapil, jeho výkon, výdrž baterie, opravdu funkce, co má, a já jsem si ho teda pořizoval s tím, že ho mám na práci. Když jezdím k zákazníkům servisovat počítače, takže jo, aby jsem se na to mohl podívat na internet, je to teda 14 palcák, takže se krásně vejde do nějakých menších tašek, jo, do školy právě ho chci používat na psaní poznámek a tak, brouzdání na internetu. No ale byť to má jenom integrovanou grafickou kartu od Intelu, nemá to žádnou dedikovanou, a to bych právě chtěl říct, je to teda Lenovo ThinkPad. Děkujeme za takové ty úžasné byty, ano, byty, už si vzpomínám, jak se to jmenuje. Takže moc děkujeme za to bytu. Tak tenhle ten noťas, je to teda Lenovo E480. Já vždycky nevím, jak je to na té kamerce vidět, no je to tam trošku napsaný, prostě 480. Ona se dělá v několika modelech, já jsem si vlastně koupil tu nejlevnější, co se dělá. Právě která má jenom tu Intel grafiku, nemá dedikovanou, má teda 8 GB RAM, ale to jsem si řekl, že jako mi stačí na ty moje účely. Že možná časem to rozšířím na 16 nebo 32, ale to asi je zbytečný, 16 by tak nějak stačilo. No a překvapilo mě, že jednak na té dovolené jsem s tímhle vydržel 9 hodin na baterce se zapnutou Wi-Fi, s browserem, prostě jsem procházel, koukal na videa, pouštěl si na tom hudbu nahlas z repráčku, ne do sluchátek, 9 hodin na baterce. Jako spokojenost. Je teda pravdou, že jsem si tam nastavil napájecí profily podle sebe. Jo, nastavil jsem si podsvícení, nastavil jsem si vypínání disku a podobně. Nicméně, já jsem si do toho notebooku rovnou dokoupil druhý disk. On se prodává s 256 GB NVMe SSDčkem. Já jsem si tam rovnou do toho dokoupil další 512 GB SATA 3 SSDčko. Takže teď tam mám nějakých 3/4 teda paměť. Původně jsem přemýšlel, že by jsem si do toho koupil 2,5 palcový normální hard disk, jako datový, nějaký 2 tera, ale pak jsem si řekl, že já stejně všude sebou vždycky vozím externí disky,
takže pro mě je to zbytečnost, já mám prostě 4 terabajtový externí disk, takže jsem si řekl, že do tohohle dám právě kvůli životnosti akumulátoru, baterky, 2 SSDčka, ať to má co nejmenší spotřebu a ta vnitřní paměť mi stačí, navíc jsou to SSDčka rychlá, takže super. No a říkám, 9 hodin na baterce jsem s tím vydržel. Špičkový, hrozně se mi líbí, že v tom notebooku je zabudovaná funkce pro šetření životnosti akumulátoru, teď myšleno jako jeho dlouhodobé výdrže, aby se mu nesnižovala kapacita, můžete si tam nastavit, že se bude nabíjet jenom na 80%, ne na 100%, aby právě ten litiový akumulátor v tom nebyl poškozovaný tím, že je dlouho plně nabitej, protože to litiovým bateriím nedělá dobře. No, takže to jsem si tam potom taky nastavil, takže jako i co se týká životnosti toho akumulátoru. Jediný, co mě právě na tom štve, že ten akumulátor je tam zabudovaný, že když ho chcete vyměnit, musíte to trošku rozebrat, no ale tak to už je takovej detail. No a potom, co mě překvapilo, právě na tom, na tý dovolený jsem na tom streamoval, ale ne, že jsem prostě na tom dělal livestream tím způsobem, že jsem nastavil encoder pro nahrávání videa i pro render, pro jakoby streamování ten samej. Já jsem streamoval přes H264, v jedné kvalitě pro stream a v jiné kvalitě pro nahrávání, abych potom z toho mohl dělat záznam. Ve vyšší kvalitě, než jak probíhal stream, a ten notebook to zvládal. Lidem se to sice obraz trošku sekal, ale to bylo dáno internetem. To, jak jsem zjistil, nebylo notebookem, protože záznam se nekouše, takže tam bylo vidět, že opravdu encoder to zvládal. Takže jako to mě překvapilo. Další věc je ta, že jsem na tom rozjel i hry. Na ty integrované grafické kartě. Wargame Red Dragony, Stellaris. Samozřejmě nejsou to 3D nějaký akční hry, samozřejmě ty na tom extra nějak dobře nepojedou, ale právě strategie, oni i ty wargamy jako jsou docela náročný, že jo, ty velký mapy, je tam spousta jednotek. Stellaris taky s tím naším modpackem, jo, ty lodě, když je tam hodně ve vysokém rozlišení, vypadá to stále dobře a jede to na tom noťasu. A víc her jsem tam zatím nestihl vyzkoušet, ale předpokládám, že prostě jakýkoliv jiný, který nejsou nějak extra teda náročný na grafiku, tak se na tom budou dát rozjet, jako LOLko určitě, Dota taky, že jo. Takže jsem s něj fakt nadšenej. Takže úžasná věc na práci, na školu a i trochu na tu zábavu. A budu na něj dělat recenzi. Rovnou ještě řeknu, jsem si k němu dokoupil pár věcí, protože on má... Tady to je. On je teda napájený přes USB-Cčko, což je dobrá věc. Potom má 3 USB-3. Normálně vstupy, výstupy, ale má jenom jeden jack na sluchátka, ale je to ten čtyřpólový, se tomu myslím říká, takže jsem si koupil tady hned tuhle tu redukci, abych, když mám mikrofon a sluchátka, abych to svedl do jednoho jacku, že jo, takže potom to můžu připojit k tomu notebooku, normálně bych si musel vybrat, jestli tam chci připojit sluchátka nebo mikrofon, díky tahle té redukci můžu oboje. Káplík za pár korun. Koupil jsem si, to se mi bude hodit jistě i do budoucna, právě reduxy z USB-Cčka. Jo, USB-Cčko na USB-3, taky se může hodit. A kdybych právě s někým, třeba jak jsem letěl v letadle, vedle mě seděl, že jo, kamarád, já jsem mu chtěl pouštět nějakou hudbu a došlo mi zase, jo, že si bude muset předávat sluchátka. Tak jsem si rovnou koupil i normálně klasický splitter na 3,5 jacky, takže můžu na to připojit ty dvě sluchátka a funguje to, takže jsem se ještě tak trošičku dovybavil, takže to jsou ještě takové věci, co jsem si k němu teda dokoupil, kromě teda toho SSDčka, abych mu navýšil kapacitu, protože přece jenom 256 giga, jako mít kapacitu v tom notebooku, nepřišlo přece na dnešní poměry už trošku málo, jak jsem to rozšířil. Tak, dobrý, takže to byly tyto věci, takže noťas, ale na to se ještě chci podívat nějaký podrobnější recenzi, jinak recenzovat chci sluchátka, přenosný Bluetooth prepráček a headsety, kterým nahradí tyhle ty, které jsou vypodložený opět ponožkama, aby mi nepadaly hlas z hlavy. Jej, tomu jsem se prostě pořád nedostal. A taky tu webkameru, kterou už nějakou dobu používám. Tak, ale to jenom rekapituluji. No a jelikož máme 19:20, tak ještě máme 10 minutek do toho očekávaného začátku hraní, tak ještě mám teda naštěstí chvilku. Tudíž, k čemu bych se teďka chtěl dostat, je poslední věc, kterou jsem teda zažil, a tou je Arasoftová akce Casus Belli, ze které právě teďka v nadcházejících dnech budu dělat video. A k tomu se rovnou váže takový krátký příběh, který uvidíte i na začátku toho videa v tom vstupu, ale je takový malý teda spoiler pro vás. Já jsem den před tou akcí si šel vyzvednout svoji zbraň z Arasoftového servisu, protože jsem si nechal dělat upgrade.
Když jsem tam šel do toho servisu, tak jsem říkal, potřeboval bych to vyhnat tak na 150 metrů za sekundu s 0,20 a kuličkama, což je limit na té airsoftové akci Casus Belli a i spoustě na jiných akcích právě pro elektriky, jak silné je můžete mít jako na ústěvku. Tak se řekli samozřejmě, řekli mi, kolik to bude stát, že jo, blablabla, dobrý. No, tak jsem tam právě den před tou akcí přijel, že jo, si tu zbraň vyzvednout, že zrovna byla hotová, pěkně to vyšlo, už jsem se bál, že to nestihnou, stihli to. No. Že jo, jsem tam přišel, řekl jsem číslo tomu, co byl na přepážce, tomu obchodníkovi tam. A teďka právě zezadu přišel ten servisák a nesl mi tu zbraň. A úplně se na mě tak jako usmíval, že jo. A říká, pane, já vám udělám radost, fakticky díly si výborně sedly, složili jsme to fakt dobře, přetěsnili. Normálně na to, že tam máte 130 pružinu, dává to 160. A já. No tak to mi děláte fakt radost. No, takže zbraň mi dávala skutečně 160. Takže jsem přijel na akci a protože oni tam na začátku mají chronometr, tak vy právě přes něj střílíte a vy to zjistili ústěvku, no tak mi naměřili ústěvku nějakých 158, 157, jo, v jednu chvíli dokonce 162. No tak mě s tou zbraní na tu akci pochopitelně nepustili, protože byla mimo kritéria. No, takže samozřejmě bonus pro vás. Já jsem tam celou dobu na té akci běhal jenom s kamerou jako reportér. Takže tentokrát skutečně mám hodně akčních záběrů, jako v úvozovkách akčních. Musíte si to představit tak, že já jsem tam prostě přišel, stoupil jsem si někde doprostřed pole, přes který se střílelo. Tam jsem to pochopitelně koupil i já. A nevím, jestli tam mě stříleli schválně, nebo jsem tam omylem, ale trefili mě několikrát samozřejmě. No a teďka jsem, že jo, točil kamerou. Jeden břeh, kde byli zalezlí naši, nebo nepřátelé, že jo, a stříleli na druhou stranu, potom se zabral na druhou stranu, jak tam prostě různě vylízali a stříleli po sobě. Nicméně mám tam i pár záběrů, třeba jak já jsem prostě točil, že jo, jakoby svah. A teďka já jsem viděl prostě dva týpky z protějších týmů, jak jdou k sobě a nevěděli o sobě, jo, a byli třeba potom už 2,5 metru od sebe a furt o sobě nevěděli, jo, tak jsem prostě točil, co z toho bude. A já jsem právě nemohl vysloveně dělat nějaký úplně, asi jak si představíte, jo, jaký filmový akční záběry, kde prostě běžím s těma, jakoby, airsoftovýma vojákama, že jo, s těma zbraněma, jak tam běží potom, jak jdou do přestřelek, protože já jakožto kameraman nebo fotograf, já jsem jakoby nechtěl prozrazovat jejich pozici. Oni často prostě někam přišli, schovali se a čekali na nepřítele. A tam šlo o to, že já jsem byl v reflexní vestě, aby bylo poznat, že jsem reportér. Takže já kdybych stál u nich v reflexní vestě, tak je trošku prozrazuju, jo. A tudíž jako já jsem musel vždycky stát tak nějak stranou, abych ani jako jednomu týmu nenadržoval a nějak jako neprozrazoval pozice těch jednotlivých hráčů. Tak, kocor už se rozhodl odejít, asi jsem na něj začal být tady moc hlučný. Za chvilku začne škrábat na dveře, tak já ho půjdu pustit. No, takže z Airsoftu budete mít mám tam mnoho záběrů, které teďka budu editovat do videa. No a jo, moje Airsoftová zbraně teďka opravdu vidělo, na konci ještě takový malý bonus, kde jsem testoval, co dokáže všechno prostřelit. Takže jo, to teďka budu dělat. Takže tolik ještě k Airsoftu. Poslední věc, která by tady asi měla zaznít, to teda už je teda mimo moje zážitky, je, že máme na kanále nového patrona a tím novým patronem je Adam Davidek a ten nám dokonce... Se nám oznámil v chatu sám. Jo, jsi to psal. A ten nám, která... je to. Jo, to je on, tak sorry, jsem tě neznal pod jménem, příjmením pravděpodobně. Takže děkujem ti za tento velký pleč, takže po zdanění a všem snad, jestli teda všechny peníze odejdou, jestli se to někdo nerozmyslí a se to nestáhne, tak by nám už na Patreonu mělo z toho vzejít téměř už těch $15, no, po všech katech, což je pěkný, takže moc teda děkujem všem samozřejmě našim patronům za tuto podporu. Tak. Fajn, no a to je asi všechno, co by tady mělo zaznít v úvodu, takže já se ještě podívám na všechny ty dotazy a případně komentáře. Radku, našel si tam něco, na co bys chtěl reagovat? Přišel tady člověk, který pozitivně vítal nebo hodnotil moji změnu vizáže, že mě naposled viděl na vlastně videu, kdy jsme odcházeli z Tarku, kde jsem vypadal jako takový obtloustlý islamista. Jako jo, no. Ale dobrý, jo. Jinak jako moc spíš komentáře k tomu, co jsi tady říkal.
Mhm. Koukám, že Žraločák tady psal o těch kočkách ještě, že za nimi šly chodit kočky, tak jestli má nějak, jestli cítíš, že umře, nebo má nějakou satanistickou auru, či co. Třeba chtějí jenom pohladit, jako. Musím říct, že na těch Kanárských ostrovech, tam kde jsem byl, tam žilo opět hodně koček a oni je tam mají kvůli tomu, že oni tam jí místní hmyz. Oni tam mají takový jakoby přerostlý šváby, já už si nepamatuju, jak se jmenujou. A právě ty kočky to prej taky baštěj, takže oni jsou rádi, že tam ty kočky mají. To jsou nějaký prostě přerostlý brouci, šváby z Afriky, kteří tam sem tam doletějí, jsou tam ty větší vichry, jo, protože oni tak ty Africe blízko. Takže oni je tam mají kvůli tomu mimo jiné. Takže koček tam bylo hodně, někteří se chtěli mazlit, někteří utíkali, taky se tam potkal ježka, to byla taky sranda. No. Takže Žraločáku, hele, satanistická aura to určitě ne. Oni chtějí jenom pohladit nebo chtějí nažrat. Tak a samozřejmě děkujeme ještě jednou teda za 100 bitů for the Emperor. A ano, blížíme se, budeme dál bojovat za císaře. Už za chvíli. A ano, takže ještě jednou teda Darkory mu děkujeme za jeho pleč. 4 gigaterové HDD, ano, já jsem se úžasně přeřekl, takže jo, ano. Tak to bylo tenhle komentář. Jsme líka místo toho jsem napsal vykřičník, to je dobrý. Aha. Tak ano, jinak o Radkově změně vizáže a co k tomu vedlo jsme dělali Geek Talky, takže můžeš si to dohledat, tam jsme to podrobněji rozebírali a také během posledních streamů. A Radek už dal! Radku, ty jsi už tam ten GIF dal, já jsem v to ani nedoufal, je to tam! Takže děkujeme tady tam, Karlovi ano. Za donate. Vidíš, to jsem si vůbec nevšiml, že jsi to tam dal. A ty jsi mi napsal na Skype a já jsem to tam rovnou hodil. Jo, no, super, super. Takže... Jestli mi už došly YouTube money, tak jsem se vrátil do ČR, no hele, ani ne, zrovna teďka jsem z Google AdSense řešil nějaký problém, že právě nechtěli posílat. No ale tak, snad to nebylo jenom tím. Tak, fajn, takže děkujeme zase za donate Karlovi. Karl chce být samozřejmě ten, který tady nahoře v tom textu donateru jezdí furt, takže dělá pro to všechno. Tak a... Tady Žraločák říkal, že bych si mohl nechat narůst dlouhou hřívu, já jsem mýval dlouhý vlasy, že jo? Mm-hmm. To snad na BGCčku určitě, nevím na Starku, kdy jsem to dával dolů. Že jo, to byly ty komentáře, no. Že jsi šel na Gandalfa. Jo, no. Si pamatuju. No, kdyby se vytáhl nějaký starý stream nebo podcast prostě ještě z Bohemia Gaming Castu, co je na Tarku jako záznam. Jak se jmenují ty playlisty, nostalgický playlisty BGC, mm-hmm. se jmenují, tak tam určitě na nějakém streamu nebo tom záznamu jsem si prostě rozhodil vlasy, že jo, a nahodil jsem to jako ten z Adamsovy rodiny, jak byl, že jo. Jo. Jo, jo, asi vím, no. Jej. Tak, jinak Denis se ptal, jestli jsem na dovolené stavil ten hrad z písku, ale musím tě zklamat, hrad z písku jsem nestavil, dělal jsem ale spoustu jiných věcí. Ale o tom právě, jak už jsem říkal, bych chtěl udělat i samostatný nějaký video nebo stream ještě. Protože ty Kanárské ostrovy, obzvlášť ta Fuerteventura, kde není tak přelidně jenom jako na těch jiných, je fakt zajímavá, jako no. Majku. Jako, víš, my víme, že nechceš prozradit své tajemství, že písek to je většinou křemík a ty jsi tam místo hradu stavil počítače, mm-hmm. jako, ale... Já jsem si tam splácal, no, jako. No jo, no. To je přesně jako to, co čekáte od Silona, že bude stavět hrady z písku, ne, ten z toho písku rovnou bude dělat další procesory, ale musí zvýšit výkon. Z písku se dají stavět různé věci, to víte, jako. No, tak, dobrý, nech tady byl asi, jasně. Tak, jinak, když už Radek tady teďka mluvil o těch starších videích, tak já jsem si taky teďka právě na tý dovolený pouštěl, i tady ještě úplně jedny z těch prvních, že jo, na CGS, a taky jako musím jako zaklepat, jakože ta kvalita od té doby začátky tohohle kanálu šla taky jako nahoru, jo, já když jsem viděl, jo, jenom kvalitu té webkamery, ještě nastavení toho mikrofonu, jo, před lety, jak jsem třeba dělal nějaký ty videa, které jsou úplně nejvíc sledovaný, obecně, overall, jako na CGS celou dobu, jo, pořád, myslím, jedno z nich je, že jo, ten rozbor tehdy Fety Pilova počítače, jak dostalo CZCčka, já jsem se na to díval, jsem si říkal, pane bože, ty, jak jsem to vůbec mohl vypustit, a to tehdy byl standard, a teďka prostě už je to všechno trochu jiné, no, je to fajn vidět ten pokrok na druhou stranu. Tak,
Já nejsem opálený, tyjo, počkat, vy si myslíte, hele, puste si starší streamy, uvidíte, že tam je rozdíl, jako, já jsem obecně hodně světlej, jako jo, to je takový prostě bledoučkej, jo, ale já to mám prostě z jedné strany v rodině. A jako, já jsem se tam opálil docela solidně, když jsem srovnal před a po. No, ale jinak musíte si uvědomit, že já jsem se z dovolený už vrátil ve čtvrtek, takže jako už jsem měl pár dnů na to, aby jakoby z toho prvního opálení, jak jste trošku červeněučký, že už to do země opadlo na druhou stranu, no. Okay, hrad, a co pevnost, no správně žralčák, rovnou pevnost. Jo, kdy vyjde druhý záznam z Party Game brzy, za 3 dny myslím, teďka mezi toho jsem hodil jiný nějaký video. To možná dneska vyšlo, počkej, co dneska vyšlo? Dneska něco vyšlo, ne? Jo, pokroky ve streamování, ano. A potom, myslím, jo, takže to znamená za 2 dny by mělo být. Myslím, že tak je to nastavený. Já to dnesky si, že ho trošku prostřídat, aby forma vycházelo to samý, ale bude. O, Tark Dumo, to už je dokonce vývoj, no to jsou věci. Jinak témata nového TechTalku jsem říkal, grafické karty, procesory, a když bych to stihl, tak i proberu zdroje, ale pravděpodobně to nestihnu. A já v tom TechTalku, když bych ho tady dělal streamovaně, tak tam chci nechat aspoň si půl hodinku na FAQ, no ne FAQ, no prostě na otázky diváků, já na ně budu reagovat. A zase nechci tam jako hodit moc témat, protože by to zbytečně potom se komplikovalo timestampy a všechny další věci. Takže chci radši probrat pořádně méně témat, než to nějak moc proskakovat. Jo, ano, Stalker roleplay video, no, to bylo taky dávno už. A nevím, co mi to vůbec tehdy popadlo to udělat, jo, zvláštní. Tak, co si myslíš o tom, jak dostal Kuba sobotu? No tak to už bylo asi po čtvrtý po sobě a je to tím, že na straně Imperia je několik jakoby velkých týmů. Jo, já když jsem tam právě běhal jako kameraman, tak to bylo přesně vidět. Jednotky Kuasu, to byly týmy po 2, po 4 lidech, který byly ještě slepovaný k sobě, ale většinou se rychle ztratili, jo. Takže oni prostě si nemohli krýt hodně sektoru, nemohli dělat nějaký krycí palby, jo. Protože tam byli roztroušený. No a potom jsem šel jakoby na stranu Imperia se podívat točit a to šla prostě třeba linie 15 lidí, jo. Prostě vedle sebe vyskládaný přesně na vzdálenost, kryli si všichni sektory, dělali krycí palby, to prostě, to bylo vidět, to bylo úplně někde jinde. No a takže tak, no. Prostě Imperium hráli po taktické stránce naprosto jinak, no. Protože měli ty týmy organizovanější, no. No, já to tam v tom videu už zachycoval, že já jsem tam třeba u Kuasu na mapě, že tam byly jakoby vypsaný jednotlivý ty týmy. A jednak, třeba u Kuasu, když jste to sečetli, tak to dohromady asi nějakých 40 lidí, přitom nás mělo být 80, jo. Takže těch dalších 40 lidí byli jednotlivci, kteří nebyli v žádném týmu a prostě tam běhali náhodně po zóně. Takže jako jejich možnosti, jako jak bojovat proti velkým organizovaným jednotkám, byly minimální. A druhá věc je, že prostě týmy, co jsme na naší straně měli, tak snad nejpočetnější měl 8 lidí a ty taky potom odešli, takže... No, bylo asi potom jasný, kdo zvítězí a bylo poznat, že jako taktika jako i na Airsoftu má efekt. Tak, ale nás tam je dokonce 15, no tak jo, no, tak to potom jako z organizovaných 15 lidí je schopný postřídat neorganizovaných 50. Teď to víme, že jo, tak to je, no. Tak, fajn. Já si myslím, že jsem tady reagoval na všechno, takže Radku, asi se přesuneme do hry. Soundtracky na pozadí z Army 3, které už nám teďka hraju, teda stahuju.